Pokud existuje něco, čeho rozhodně není v komiksech málo, tak jsou to bizarní a prapodivné schopnosti. V tomto ohledu absolutně dominuje Marvel a DC, kde je postav s divnou absurdně mnoho. Jenže tihle dva giganti mají slušný náskok, který začal dřív než narození Miloše Zemana. Proto si hodlám přitáhnout pod mikroskop série, kde je asi největší koncentrace prapodivných schopností vzhledem k počtu jednotlivých čísel. Zdravím, já jsem Dražben a dnes se podíváme na všechny gastronomické superschopnosti z komiksové série Chu. Tenhle komiks je jeden velký tobogan absurdních hovadin a proto se za velmi krátkou chvíli vyšplhal velmi vysoko na mém žebříčku oblíbenosti. Kyberneticky vylepšené kuře, které je nejlepším agentem amerického ministerstva zemědělství. Kuřecí mimozemšťané, kteří chtějí zničit svět nebo vybuchující krávy, jsou doslova jen špička ledovce. No a v této sérii jsou i prapodivné superschopnosti, kdy každá má do jisté míry co dočinění s jídlem. Menší info, než začnu. Téměř všechny schopnosti vychází ze spojení latinských slov a často doslova o jazykolami. Pokud tedy něco nepřečtu správně, tak mám pro všechny znalce latiny jistou zprávu. Můžu si to číst, jak chci, jděte do prdele. Nicméně gastronomické superschopnosti. Tou první je cybopatie. Schopnost, kterou má hlavní postava této série Tony Chu. Cybopaté mají schopnost, že získají všechny informace o tom, co snědí. Pokud sežerou žerou jablko, tak ví, v jakém sadě vyrostlo a jaké pesticidy na něm byly použité. Pokud sní maso, tak ví, co dané zvíře prožilo za celý svůj život. Zkrátka jídlo pro něj není takový zážitek tak jako pro normální lidi. Kdyby třeba snědl Gotaj, tak by pocítil život a smrt 30 různých hospodářských zvířat, pěti krys a novorozence. Jediné, co neaktivuje jeho schopnost, je červená řepa. Proto je to jeho hlavní dieta. To ne ani žádný jiný cibopat, krom jeho dcery, se o vás nic nedozví, když jste dlouhodobě žrali řepu. Zbytek jeho diety ovšem činí mrtví lidé a zvířata. Tony své talenty totiž využívá pro řešení zločinů. Když ochutná lidskou krev, ví přesnou kombinaci k sejfu a když sní lidskou mršinu, tak získá přesné informace o jeho Životě a smrti. To neměl dříve slabinu, že nemohl vycítit informace z lidského popela, ale hádám, že s tréninkem se to změnilo, protože později doslova cítí informace ze vzduchu, poté co došlo k explozi geneticky upravené krávy. Jeho dcera Oliv je ale daleko mocnější. Ona dokáže zapínat a vypínat své schopnosti, kdy chce, takže si může vychutnat jídlo z čínské restaurace, aniž by věděla, jaké plemeno psa právě snědla. Může vám vypít krev a bez ohledu na množství snězené řepy o vás bude vědět všechno. Navíc postupem série zjistíme, že cibopaté mohou brát dovednosti těch, které ochutnají. Když si Oliv kousla do jablka, které jedl její učitel, získala jeho znalosti. Dokonce i když olízla slovník, tak se z něj naučila všechna slova. Když byl Tony nucený jíst mrtvoli baseballistů, aby zvrácený bývalý přítel jeho přítelkyně mohl napsat knihu o jejich sexuálních životech, tak se po ochutnání jednoho z nich stal expertem na rozvazování uzlů. Takže kdybyste třeba kousli do Magnuse Carlsena, tak byste byli šachovým mistrem. Lepší je ale, že Tony získal i schopnost schopnosti, které nejsou jen o znalostech. Po snězení jednoho baseballisty získal hypermobilitu v palci, což je věc, kterou se pokud vím nelze naučit. Nebo i získal schopnost vrhat extrémně silně míčky, přestože na to potřebujete trénink a nějakou tu svalovou hmotu, kterou Tony nemá, protože žere jen dřepu. Lepší ale je, že takhle může získávat schopnosti i ostatních lidí s gastronomickými schopnostma. No a přesně to dělá kolektor. Týpek, který snědl už desítky různých lidí, jen aby získal jejich schopnosti, které ho dělají v podstatě neporazitelný. Jediný důvod, proč ho to neporazil, je, že snědl nejvíc OP kyberkuře celé série, které je tak mocné, že se ho bojí celé peklo. Je samozřejmě pravda, že každý cibopad bere schopnosti různě. Oliv je nejlepší cibopat na světě, jí stačí nejspíš jen kousnutí. To není tak na půl. Občas jen kousnutí a občas musí někoho vyloženě uvařit jako plnohodnotné jídlo. Navíc třeba nezískal schopnost své přítelkyně Amelie, když ji líbal. Což mě dostává k Amelie Minsk, která je SaboSkrivner. Proto je to nejlepší recenzentka jídla. SaboSkrivner dokáže jídlo popsat tak živě a s takovým detailem, že čtenáři doslova cítí chuť daného jídla. Podle mě dokonce její psaní zlepšuje to, jak chuť cítíte oproti tomu, jak chutnalo jí. Perfektní příklad je, když začne dělat recenze o něčem, co jí nechutnalo, protože tyhle recenze donutí lidi Blade Trikoloru. Navíc ona nepotřebuje psát, jen když popisuje hnusné jídlo slovy, donutí tím lidi kolem ní zvracet. Ovšem díky tréninku a pojídání Gal Sabery, což je mimozemská rostlina, se z ní stal Sabokon Díky tomu, když píše nějakou novelu, tak čtenáři cítí to, co cítí hlavní postava. Takže kdyby třeba psala sexuální scénu z pohledu ženy, tak by muži cítili, jak je někdo mrdá? Oh my. <laughs> Vraťme se ale k Tonyho rodině. V té je třeba jeho sestra Antonel, která je cibovojent. Díky této schopnosti vidí budoucnost těch, které pokouše. Deterministé by si z tohle světa ucákli do trenek, protože budoucnost všech v tomto světě je velmi specificky daná a nelze nijak změnit. Nebo se o to hlavní hrdinové nesnaží dost silně. Antonel tuto schopnost využila pro komunikaci s Tonym. I když byla mrtvá, tak po sobě nechala prst, který když to neochutnal, získal její vzpomínky. Jedna vzpomínka byl celý rozhovor, který udělala s Tonyho budoucím já, protože když ho kousla, tak předtím věděla, co jí řekne. Snad jste nedostali mrtvici z toho, co jsem teďka vysvětloval. Horší verzi této schopnosti mají lidé, kteří umí za way. To nevím, jestli je schopnost nebo něco, co se může naučit kde jaký jouda. Nicméně ti, kteří umí za no way, dokáží číst budoucnost z nudlí. Pak je zde další Tonyho Sage, která je Ciprofant. Kdykoliv, kdy jí to samé, co lidé kolem ní, tak vidí jejich myšlenky. Takže kdybyste třeba sdíleli se skupinou kámošů Bramburky, tak jsou pro vás jejich myšlenky jako otevřená kniha. To se může i hodit, protože Sage takhle odhalila vraha, když omylem dostala stejné jídlo jako on. Její sestra Safron má podobnou schopnost. Ano, asi chápete, že to nehorodina jsou v podstatě šikmolcí cykáni, vzhledem k tomu, jak se rozmnožují. Safron je Cybopars. Když jí stejné jídlo jako lidé kolem ní, tak se dozví jejich tajemství. Což zní udělalo absolutně skvostnou mistrní zločinu. Safron jednou skončila ve vězení a tam se naučila zločina tajemství více než 200 spoluvězeňkyň. Pojďme ale dál od Tonyho rodiny. Sabo Piktor umí kreslit obrazy, které chutnají stejně jako jídlo, které nakreslil. A podobně je na tom Eroshibo Piktáros. Ten sice nekreslí obrazy jídla, ale fotí je. Konkrétně tak, že dané obrazy jídla vyvolávají v lidech sexuální touhy. Jo, on doslova dělá jídelní péčko. Kognominutus rozumí každému menu napsaném v jakémkoliv jazyce. Problém je, že když se pokusil vyluštit menu napsané mimozemským jazykem, tak se absolutně zbláznil. Podobný osud potkal i typka, který měl schopnost dvore Sofie. Zjednodušeně řečeno, čím víc žere, tím je chytřejší. Když žere hotdogy, dogy z chili, dokáže jen podle fotek zavražděných lidí odhadnout výšku a váhu vraha, kalibr vražedné pistole, to, že byl vrah boxer s poškozenou kyčlí a že seděl ve vězení přibližně 18 měsíců. Problém je, že když se pokusil rozluštit mimozemské nápisy na obloze, tak se žral tolik jídla, že to jeho mozek doslova nepobral a zešílel z absurdního množství informací, které ho zahltili. Jo a k tomu všemu se vyžíral tak, že vypadá jako kříženec haliny obrovské a cukrové velryby. Identickou schopnost by měl mít i pisci Voresov. Jeho inteligence asi roste vždy, když sní rybu. Tedy možná nikdy to nedokázal. Jediné, co udělal, je, že se jeho hlava změnila na žraloka a Tony ho zabil tak, že mu do ní hodil nukleární škebly. Kurva mě přijde, že v tomhle videu s ním jako generátor náhodných slov. Vraťme se zpátky ke schopnostem. FN Vinduktor může ovládat lidi díky zprávám, které napíše na pěnu kávy, kterou prodává. Stejnou schopnost má i Sukar Suadere, jenže pro manipulaci myslí využívá se po domácku upečené sušenky. Cestování časem tady také není nic výjimečného. Victulovu Sire vás dokáže přenést kamkoliv do minulosti, pokud obědváte v jeho přítomnosti. Jeden dostal Tonyho a jeho kolegu Savoje až do prehistorických dob. Problém nastal v době, kdy byl zabitý dinosaurem a Tony se dokázal vrátit zpět jen protože ochutnali é Craft. Podobnou věc umí vyne temporus. Alkohol, který tento člověk udělá, vás přenese na místo a čas v době, kdy ho vytvořil. Takže pokud nějaký strejda na Moravě s touto schopností vypálil slivku v roce 1960, tak vás to tam automaticky přenese. Ovšem zůstanete tam pouze do té doby, dokud jste opilí. Víte, jak se říká, že péro je mocnější než meč? V tomto komiksu jsou sladkosti silnější než meč. Čokoskalpere umí z čokolády vyřezávat zbraně. Prostě když z čokolády udělá katanu, tak má stejné vlastnosti jako reálná ocelová katana. Díky tomu mohla Oliv třeba odrážet kulky. Nicméně kata jsou pouhý začátek. Oliv z toho dokáže vyřezávat střelné zbraně a pokud má Čokos skalper dobré plánky, může vytvořit i čokoládovou laserovou zbraň. Znáte ta videa, kde týpci dělají čokoládová auta? Choco Scalper by je dokázal sestavit a mohl by frčet na závody. Něco podobného umí i torta Espadero. Ti umí tvořit ostré předměty z tortil. Nejčastěji z nich dělají šurikeny. Mnohem masivnější věci umí ale tvořit Kreosakárer, který umí z cukroví dělat válečné stroje jako třeba gumové tanky nebo bombonové kanóny. Jela se umí něco podobného. Jsou to nájemní vrazi, kteří mají své zbraně z žele. Jela bestia tvoří vzteklá zabijácká zvířata z kolagenu zvířat, která šla na porážku. Jela plazmátor tvoří zbraně a brnění ze želatiny. Jeden týpek z jahodového a druhý z vínového žele. No a Jela cerebelere, dí do prdele komikse, tvoří z želatiny mozky, které vám dají psychické schopnosti a synaptickou procesní rychlost 1000 teraflopů za vteřinu. Což jsem zjistil, že není blábo který si Comex vymyslel. Flopy jsou reálné jednotky početních operací. Když už jsou želatiny, tak gelatus de ferro umí komunikovat přes želatinu. Nechci jim říkat, ale nebylo by lepší prostě mít mobil? S cukrovým umí velmi dobře zacházet cukroformautárem. Týpek se schopností převzít na sebe vlastnost každé sladkosti, kterou kdy snědl. Díky tomu má kůži tvrdou jako cukrový, umí se natahovat jako karamel a jeho ruce dokonce pálí jako rozstavené cukroví. Má ale jednu zásadní nevýhodu. Žraní těch sladkostí mu vykotlalo zuby jako a tak stačí jeden úder do brady a zuby mu zničíte. Raději se dostaneme na opačné spektrum a to je nějaká zelenina. Zeleninoví bratři jsou genk, jehož členové jsou Vireholitoriums. Po snězení specifické zeleniny jako třeba chřestu nebo řepy získají dost super síly na ohnutí ocely nebo ničení betonu. Neznámou zeleninovou schopnost má Dauka Defakátor, který střílí mrkve takže že dokáže zabít člověka. Problém je, že je střílí ze super brnění. Je tedy to brnění jeho schopnost nebo to střílení mrkví? To je jedno. Asi největší změnou pro svět byl Horta Magnatrop. Ten umí pěstovat absolutně enormní zeleninu. Tak velkou, že kdyby vypěstoval lilek, tak by možná stačil jako dildo pro tvojí mámu. A taky tak velkou, že v ní můžete bydlet jako Spongebob v ananasu. Důvod, proč je největší změnou pro svět, je, že v budoucnosti je v podstatě každý dům tvořený z gigantické zeleniny. Zeleninový bratři byli sice silní, ale síla se dá získat i jinak. Cibo skoro získává super sílu prostě z toho, že žere jídlo. Díky tomu má pak sílu na to máchat kolem sebe telegrafním sloupem. Pasta ve stavale skory na tom podobně. Může být až desetkrát silnější, když si vezmeš špagety na hlavu. Nicméně v tomto světě máme i pepka námořníka. Vyresa ranteáci totiž sílí, když žereš penát. Jak moc to se nedozníme, protože ho kolektor zabil a snědl. Znáte to pořekadlo, jste to, co jíte, no tak Broma Formutáre to dotáhl k dokonalosti, kdy se může změnit na to, co jí. Ať už hamburger nebo dýňový koláč, což používal pro manipulaci lidem, protože se měnil hlavně na americké jídlo. A jelikož má a amici kolektivní IQ menší než velikost mé boty, tak mu to žrali. Já vím, že umí měnit jen svou hlavu, ale co kdyby třeba někdo snědl uvařeného koňského čůráka? To je asi jedno. Lepší změnu vám dá Victus Peciocian. Judy Heinz Campbell má salon, kde vám napadla na držku směs ovesných vloček, okurky, jogurtu, vaječného oleje a ovocných extraktů. A zkrášlí tu vaši škaredou držku na obličej hodný Hollywoodu. Nebezpečnější ale je, že ona může změnit váš obličej dočasně, jak ona chce, což se dá perfektně využít třeba pro vykradení. Banky. Existují zde i takový nechutnější uživatelé gastroschopností. Vektula rutáre umí říhat odporně páchnoucí plyn, který může omráčit člověka. Množství plynu, který ten chodící Auschwitz vyprodukuje a jak omračující účinek má, závisí na stáří potraviny, kterou sežere. Takže teoreticky, když jsem nedávno snědl 11 let prošlou plechovku čočky s párkem, tak bych nejspíš mohl znovu rozit nějakého německého pionýra. Pisu pulvomitu je podle mě trochu nebezpečnější. Po snězení hrášku dostává schopnost blíce silu 12 hadic. Což je absurdní, když si vezmete, jak lidi lítají, když je proud z hasičské hadice zasáhne. Její zvratky by vás možná z dostatečné blízkosti prostřelili skrz nás, skrz. Možná. Z opačného konce do plyny jednoho z nejnebezpečnějších lidí na světě. Peder Explodier a jeho prdy mají sílu až 14 kiloton TNT, což je skoro stejně silné jako bomba, která spadla na Hirošimu. No a teď už nám zbývají schopnosti, které spolu nějak nesouvisí nebo jsou extrémně málo popsané. Častokrát je o schopnosti, které nám jsou letvo popsány, když se objeví kolektor, abychom věděli, kolik lidí snědl. Takže Cibo Celeren vaří extrémně rychle. Ceno Celeren zase žere extrémně rychle. Mnemo Konkus vkládá vzpomínky do svého jídla, takže můžete si dát polévku, která chutná jako první láska nebo posrání při tělocviku. Mnem Cibarian vaří jídla, která nikdy nezapomenete. Cibulingvist umí komunikovat jakýmkoliv jazykem v závislosti na tom, z jaké země je jídlo, které zrovna vaří. Dělá sushi, umí japonsky, dělá pizzu, umí italsky. Cibolokutor umí zase komunikovat, pomocí jídla. Mixo dělá speciální drinky, které vás donutí říct pravdu, což není nic těžkého. Říká se tomu vodka. Lubo Dave může svést kohokoliv, s kým zrovna jí jídlo. Peklo, co Fabier dělá okurky tak kyselé, že jsou smrtící a Cerendurátus dělá podobnou věc. Jeho zmrzlina je tak ledová, že vám zmrazí hlavu. Viohurtunálus umí dělat jakékoliv rostlinné jídlo extrémně infekční. Cibopasism umí vysílat věci, které jí do okolí. Extrém byl, když právě kvůli němu zemřelo stovky milionů lidí, jelikož už vyslal do světa vir ptačí chřipky, když jedl kuře. Kdo ví, jestli může i za kovida. Laga muzikan umí dělat kytarové struny ze špaget. Toho je mi upřímně nejvíc líto, protože představte si, že umřete kvůli tak trapné schopnosti. Proč by kolektor vůbec chtěl? To už je lepší k Delfunius, což není ani schopnost, která je popsaná v komiksu, ale podle obrázku nejspíš tihle lidé umí použít nudle jako byče. Moloho Mitsukus je schopnost patřící jednomu z nejnebezpečnějších zločinců. Umí vařit keblovou polévku, která je extrémně smrtící a zároveň je nakažlivá, takže jeden člověk, co sní tu polévku, může zabít mnohem víc lidí kolem. Galba Tatajacar dělá golemy z bramborové kaše. Pisci urma má gigantické zuby pouze do kutý ryby. Penik ho umí oživovat mrtvely pomocí granátových jablek. Farmakis Chiros je nesmrtelná, dokud je sfetovaná. Tedy ne úplně nesmrtelná. Zkrátka zranění jako průstřely a bodné rány absolutně ignoruje. Kokera Fartos je také nesmrtelný, ale trochu jinak. Nestárne, dokud si připravuje jedno speciální jídlo, které si vaří každý den. Friturier ani nevím, jestli se dá brát jako schopnost, ale má svou vlastní klasifikaci. Je to prostě týpek, co smaží lidi v trojobalu a žere No a pak tu máme bojové schopnosti, které nazbíral kolektor. Karel Pušeller má extrémně rychlé reflexy, když s ní maso. Pro Eliu Faluna to umí 24 bojových umění po snězení fazole měsíční. Cibojiny Mikas vidí po najezení oponentovi slabiny. Victu Medicus se regeneruje po snězení jídla. Pane Jungu Kreskar má drápy po snězení francouzského toastu. A Eli divuje neporazitelný po snězení oliv, což je trochu přehnané. Hádám, že mu to dává prostě větší sílu a odolnost. Už jsme skoro u konce, jen bohužel ne všechny superschopnosti mají jméno. Agent Voorhees automaticky dopodrobna zná složení jakékoliv věci, kterou sní. Ciao, ču, což je Tonyho bratr, má také schopnost, jen nám nikdy nebylo ukázáno jakou. A logicky všichni členové Tonyho rodiny nějakou schopnost musí mít. Zabiják bez jména má super sílu a superodolnost nejspíš díky tomu, že pije energy drinky. Je taky ale možné, že tyhle specifické energy drinky jsou nějak speciální a on by neměl schopnost každého energetiáku, který vypije. No a pak je tu Peter Pilav, což je nejnebezpečnější muž na zemi. Podle toho, co jsem pochopil, na sebe může brát formu jakéhokoliv jídla a přitom se dělit. Vzal na sebe podobu mu Polévky. Rozdělil se tak, že z něj bylo pole kukuřice, nebo když hodil semínka do okolí, tak ta vyrostla na obří zmutovanou zeleninu s jeho podobou. No a to jsou kompletně všechny schopnosti z komiksové série Chu. Vzhledem k tomu, jak jsem si tuhle sérii zamiloval, se nemusíte bát, že by tohle bylo poslední video, které o tomto komiksu dělám. Jsou zde ale jisté věci, které mě trošku štvou a mrzí. Nejvíc asi, že většina schopností, o kterých jsem mluvil, je jen rychlý popis. Jak víme, tak Tonyho nebo Amelie na schopnost se zdokonalila a vyvíjela napříč komiksem, takže každá schopnost může být mocnější. Třeba týpek, co prdí se silou 14 kiloton TNT. Co kdyby snědl ty nukleární škeble z tajné laboratoře? Prděl by desetkrát silněji? To se nikdy nedovíme. V této sérii navíc musí existovat stovky schopností, které neznáme. Mnoho z nich závisí na zemi, ze které ten člověk pochází. Třeba člověk z Itálie se nenarodí se schopností věštit z nudlí, ale třeba ze špaget. Nebo nějaký Čech může mít schopnost létat po té, co vypije pivo s extra pěnou navíc. Proto můžete napsat svou vlastní kreativní gastronomickou super schopnost schopnost do ale prosím, chovejte se jako normální lidi a ne jako smradi ze školky. Takže nepište sexuální a jiné úchylné sračky, není to vtipné, ale otravné. Já jsem si třeba vymyslel schopnost. Ježíš, proč jsem to napsal tak debilně dlouhý? Kapsaj spuentibus. Když uživatel této schopnosti sní cokoliv s obsahem kapsaicinu může plivat oheň a jeho intenzita závisí na pálivosti dané věci. Takže pálivá omáčka způsobí, že doslova jen plivete hořící sliny. Chalapeňo vám dá schopnost dýchat metro od sebe oheň. Habanero vám zají. Třeba třeba metrový plamen a ty festpálivé papričky jako Caroline Reaper nebo Ghost Pepper vám dají plivání na palmu na stovky metrů daleko. Fantazii se mezen nekladou, tak pište, co vás napadlo za vaši gastroschopnost. Nejlépe i se stupidním latinským názvem. Stejně rád bych byl za like, odběr a nějakou tu peněžní odměnu v podobě superdíku. Já se s vámi loučím a čau. Já mám tak vyřvaný hlas. Skurvená ostrava ty vole.